Čauky mňouky na zere lidi, zdraví vás i na dep a vítám vás opět u Everlight moc a kouza díl. No minule jsem myslela, že dám někomu do zubu, ale pak jsem zjistila, že to nebyla zase tak úplně chyba v návodu a je proto, že jsem něco přeskočila. Takže než si tam jakože nějak tak pozvolna dojdu k Simonovi si vypůjčit pilku, tak co se stalo minule? Hodili jsme tam, co jsme radovali bongu, takže už máme svíčky, zjistili jsme od Valeriuse, že Laura bude prostě na to pečen kuře, od Olafa jsme si to nechali uvařit za protislužbu tím, že jsme prostě ho zbavili nalitýho Simona v noci samozřejmě. A dali jsme mu prostě na stůl zatancovat myši, který měli teda zase hromadu keců. My totiž potřebujeme si vypůjčit tu pilku, aby jsme si mohli uříznout nějaký ten, prostě tu trubku a dát to na ten gramofon. A teprve potom teďko by se nám tam měla objevit ta interakce, že je prostě napěkně všechno připravený. Takže já už si na ten návod rovnou najedu. A dneska to vypadá na utrpení, co se týče načítání. A to ještě ke všemu, příští týden nebudu vydat vůbec, protože jsem na chalupě, kde mě Wi-Fi, takže... Sakra, zapte tu kozu! Já jsem chtěla říct, nicht! Bože, proč? Já už se, sorry, ale já se tady bojím už jenom pitomního slova. To už je po druhý, čertu fix s tím. No jo. Asi mi v tom nikdo nezabrání to poslouchat doma, co? Takže mi to občas ujede. Co jsme teprve tady? Ne, ne! Sakra! Já kvěka přebnu na noc teďku zase. No, to jsem si to zbytečně prodloužil. A od nějaký doby se prostě vymyslelo, že se počítač bude muset přihlašovat s pomocí Wi-Fi. Na starém to funguje úplně normálně. Nevím zase, co je to za hovadinu. Za chvíli budeme potřebovat Wi-Fi, aby jsme spláchli záchod, nebo já nevím co ty vogo. Nebo počkat. Tak ne, třeba zapnout sporák nebo něco bez čeho se neobejdete. Takový to. Ne, tak a pak vám ten barák ještě řekne. Nelze zapnout sporák. Wi-Fi není dostupná. Jak si mám uvařit do háje? Takový to, co teď? No, tak to už by bylo dost blbý, kdybyš ještě kvůli tu tomu. Tak a makej, už jsme ztratili 2 minuty. No, to je toho. A kolikrát už jsem hromovala, kolikrát už jsem se lekla, že to zase budu muset odinstalovávat. A naštěstí se tohle neděje pořád stále, takže říkám, můžeme být rádi pořád, že se nemusím vrátit k Mirror's Edge. No bych musel něco vytáhnout, já nevím. No vytáhnout, já vím, že zase u mojí úchodnou kamarádku by zase něco napadlo, mě to právě když taky napadlo. Ale nabal tu pilku. No. Jo, mohl bych si vypůjčit tvou pilu, no snad to bude jen tak, i když jak víme, jak už jsem říkala, tady nikdy není nic jen tak. Ale co nějak tak možná tuším, s tou pilou by to mělo klapnout. Kann ich mir deine Säge ausleihen? A na co ji potřebuješ? Wie kommst du darauf? Proč si to myslíš? Ich muss doch Eisenplättchen sägen für die Magiekapseln. Das heißt... No, tak dobrý. Já už jsem myslela, že budeme mít zase keců hromadu. Ale evidentně ne. No, tak tady je ta poctivost. A kde pak to máme? Tady máme tuhle pivu. Já už myslím, že to bude řezat ve vzduchu. Jo. Když jsem měla prostě prkínka úplně obě dvě, žádný prostě dostupný prkínko, tak jsem prostě krála chleba ve vzduchu. No teď by byla přijána, kdyby mi ten chleba spadnul na zub. No tak nazdar, tady to máš zpátky. Ich möchte dir deine Eisensäge. Aha, da ist ja mein gutes Stück wieder. Drahouška. Sehr redlich, dass du's... Ich muss dann weiter, mach's gut. My bychom ji stejně už nepotřebovali. Tak prosím, hej, hele. Žádný keci, Melvine, prosím tě, dneska fakt už ne. Ha, pasuje to. A vyká mi deník. MP3, no to asi nebude, ale no. Tak. A teď doufám, že to tam bude. Protože jinak jsme jako pěkně váhli, jinak už si to nevyčítám z prstu. Artus Königswürde in Frage gestellt.
Dory potom máme. Hledám. No, to už jsem někde. Jo, tady. Správná odpověď, jasně. Tak. A to tam kouká být, prostě říkám. Posledně jsem se vynervovala dost. A je to tam bezva. Nevyrazila bys si se mnou na půlnoční piknik, ani neumí číst, jako kouš česky. Co ti tady mám napsat, rozbuku nebo co? Ein Mitternachtspicknick? No, to si to Also, am besten sofort. Komm einfach mit. Tak, a jsme zde. Fuj, teď už jsem myslela, že mi to zase ujede. Schön hier. Dobrý, ještě dělá nás počka, takže jo. Nejdřív je. A to zní co nejvíc dobře, ne? Že se... Jo, jde to. No takhle ne, takhle by to nešlo. Když jsem sem přišel poprvé, napadlo mě, že ti to místo musím ukázat, jasně. Als ich zum ersten Mal herkam, dachte ich, diesen Ort muss ich dir zeigen. Eine tolle Idee. Und dann all diese netten Sachen. Die Musik, das Essen. Du hast dir richtig was einfallen lassen. War das etwa alles deine Idee? Všel jste si, že se okrem zahraje ta stejná hudba, co tam normálně jednak hraje okolo. To je trošku fantazie, ne lidi? Hlavně, že německý dechovky to tam fantazie máte. Prosím, tahá německý folklor nebo co? Za chvíli jsem začal ta Oktoberfest. Zase malá odbočka. Jsem se jak to tam Homer pouštěl v tom rádu a pak... A pak začal to hrát znova. A ono to tam teďko taky hraje. No, nemyslím si, proč by museli to psát i tu lauru, když zde nehrajeme. Nejsem hrdý na ten nápad. Přišel raději si uživíme příjemného večerního ovzduší. Hledám ovzduší. No. Ale, co? Nějak se ztrácím. Aha, ono je to zase napsané tady trošku jinak. Genieß lieber die milde Abendluft. Stimmt, da hast du recht. Übrigens, wo ist eigentlich Fanny abgeblieben? Wäre doch schön, wenn sie wenigstens mal vorbeischaut. Ha, myslím, že Fanny se dnes večer setká s hezkým mladým skřítkem. Ale to bude prostě nějaký leprikon. Tohle není irská hra, prosím tě. Ale proč ne? Teď by to šlo dohromady náhodou. Nechtěla... Posel pryč. Aha, tak schůzku. Fanny hat einen dringenden Auswärtstermin. Oh, ach so, verstehe. Das muss man natürlich respektieren. Zase to dobře. Aber uns beiden wird hier schon nicht langweilig. Erzähl doch einfach mal von dir, von der Welt, aus der du kommst. Gibt es dort auch Magie? Ježišmarja. Jo. Magie v mém světě je skryté, ale je tam tež, aha. Jo, proč se nemůžou psát úplně stejně, jak je to ve hře? To potom takhle, aby to je mytlik najednou na něco jiného. Wie soll ich mir das vorstellen? Na, es gibt zum Beispiel die Kerzenmagie. So bin ich hierher gereist. Aber das ist längst nicht alles. Es gibt auch Magie in der Musik und in der Liebe und... Das hört sich alles wahnsinnig aufregend an. Ich würde deine Welt gerne mal mit eigenen Augen sehen. Okay, ich weiß, dass das nicht geht. Was denkst du wohl, was würde mir am besten gefallen in eurer Welt? Das ist ein bisschen die Bohne, ich weiß, ja. Sakra, ja, teďko se to mal úplně ztrácím. Počkej. Jo. To ti nemůžu odpovědět, Lauro, to bych tě musel lépe poznat. Jo, to bude ono. Aha, bezva, tady to je. Das kann ich dir nicht beantworten, Laura. Dazu müsste ich dich etwas besser kennen. Das ist wirklich... Ne, to je opravdu skvělá odpověď. Wirklich, es ist schön hier mit dir zu sitzen. Auch wenn das Essen längst kalt geworden ist. Jídlo. Jídlo je vedlejší věc. Nejdůležitější je, že si se můžeme užívat zisky večer, jasně. Essen? Ach,
das Essen ist doch Nebensache. Das jo, Wichtigste jak tak koukám, ist, už máme tady za chvíli konec třetí kapitoly. Tak to se nám rozjelo pěkně. Ich würde mich sehr freuen, wenn wir uns die nächsten Tage häufiger sehen würden. Ich bin gerne mit dir zusammen. Na, was denkst du? Jo, výdat časti. To by se mi líbilo. Ja. Hatte der so die Daumen? Ach Melvin, du bist wirklich süß. Oh Mama, dann da. Oje, ich hoffe, das hat dich. Oje, ja, ja, ich sehe mir da nicht zerkasse, ne, da ist doch nějaký pivo do toho, kurva, se nebo něco. To se mi seká hra samozřejmě. No uvidíme snad později. Já, já tě mám rád tež, dejme si, však ty už víš. Ježiš, no. Lass uns, du weißt schon. No. Na, mal sehen, vielleicht später. Po skončení pilníku Laura Melvinovi, pojď. Melvin. Es war wirklich ein toller Abend. Hallo? Melvin, ne. Okay, dann lass uns aufbrechen. Jak proč jde tak pyšně, ty mogo? Co je tohle za chůzy? Diesen Abend werde ich wirklich... Kam jako... No tak jdi, no, duhaj. Ano. Was für ein toller Abend. Danke, Melvin. A kde je nějaká postel, když tak? Já bych je už dala do postele, ty mogo. No já, Ježišmarja. Du bist total süß, wenn du nach Warten suchst. No, hrozně. Danke. Hier, nimm das von mir. A co pože to je? Eine Locke? Huba na to asi nebude. Eine Locke. Já bych ráda něco to. Jo, přídeček, jasně, blablabla. Sie mir zurückgeschickt. Seid schuld, denn in dem Haarband ist ein echter. Po skončení filmiku Laura Melvinovi poděkuje za krásně strávený večer a požádal zabít do provodu dom. Aha. Melvin očividně v rozpacích s tím nakonec souhlasí. Já velmi rád, že této zkoušce nakonec obstá. Nemyslel dědečka Laura Melvinovi věnuje na památku malou kádeř svýho slzu. Aha, to tak dobře, fakt neumím německy. Které svázal zlatou nití. No, to ale potřebujeme přesně. Nyní už má Melvin vše potřebné pro nalezení jantaru. Laura Melvinovi dovolí, aby se v domě pohledl po kalasových spisech. A že nebude potřebovat, má je položena Valerii u cestistů, aby je tam ráno našel. Poté se Laura s Melvinem rozloučí a odejde na kutě. No hrozná chůze. To je jako hrozný skrotání. Wow, was für ein Abend. Bist du denn sicher, dass du noch... Kapitola čtvrtá. Strach z hrůzy. No, tak já už se děsím předem. Ne, ne, my jsme ve čtvrté kapitole, tomu jsem ani nevěřil. Teď bych se docela ráda dál, než jenom do toho Jorgova sklepa, kam jsem právě došla nejdál. No, hurá. Je tady ale trošku tma. No nic teda. Po rozhlédni se trochu po obýváku Valeriusova domu a poté vejdi do kuchyně dveřmi napravo. Takhle dám dveře napravo. Ha, tože jsou dveře? No to vypadá jak nějaká tajná chodba ve zdi. Poté, co se porozhlédneš i zde, otevři dveře od špajzu napravo od kuchyňské linky. Takhle, kdyby to šlo takhle snadno furt, tak bych si nemohla stěžovat. A co dál? To má být všechno? To tam ani nemůžeme jít? Nebo co jako vod? Uvnitř poval na zem pytel s bramborami, pod kterým najdeš spis o kalasové procesu. Aha! Kde je ten spis? Fakt nechápu, proč máme pořád. Das sind tatsächlich Carlos. Fakt jako čemu nám je ten lístek prostě. Das ist ein Ordner voller. No, to nám taky došlo. Vrať se do obýváku a polož spis na psací stůl pod oknem. Opust dům a přesun se do lesa. Říkal snad Carlos, že se jantar nachází někde u vody.
No tak já se teda přesunu do lesa, jestli mě vůbec netuším co. Jo, tady je toho čtení o zbytečné moci, myslím, ne? Psat jsem se asi myslím, že to... Snad ne, ten cvakacní. So, jetzt liegen die... No, takže já jdu do lesa teda, no. Já můžu přednout na den, nebo ještě ne? Já to nechám bejt, protože nevím. Kombinuji v inventáři kaštan osázen poměděnými špendlíky se zlatou nití. No, tak to můžu udělat i rovnou teď na té mapě, což je bezva. Ticho. Wenn ich Lauras Haarsträhne für sinnlose Spielereien opfere, reißt sie mir ganz bestimmt den Kopf ab. Bisse, dokud mi to neřekne víc. Jasně, získáš tak pomůcku na indikaci krystalu, kterou použiju v blízkosti jezírka. Melvin po chvilce najde místo ve velké skále, kde by se mohl jantar vyskytovat. Musí ho ale nějakým způsobem ze skály vydolovat. Cože? Takže my se tady jenom musíme podívat. A pak zase si pro mě s Jeronimusem. No to si tady dějí srandu. To tam jdeme prakticky zbytečně. Co to už je 16 minut pryč? Jak? A vod? A prostě, proč to tak rychle utíká? Paradina, to je hovadina. Pařez. Jo, ale to je ten rybin, ty chytrá. Místo ve skále? No, to já teďka zase vůbec netuším. Tak nic, na to dlabem. Přebneme na den samozřejmě. Ten natírá kůrnu téhrem, aby byla chráněna před vlhkostí. Poté popojí trochu doprava, spotřu široké kleštní suchu za kvartou města. Co? No tak zase jsem teda promluvím, ale tady nevidím vůbec žádnou odezvu jako proč. A hraje se to teda každopádně líp než ten patoložek. Ten byl tak hrozně vymyšlený, že prostě jako pokud vám to nedojde, tak jste váji. Tak žádný návod moc nepomůže. No, jak je vidět, natírá. Ale zajímavý, že... Jo, tady je tady Jorok, jim tam nějak splynul. Já chtěla říct, že Jorok nikde a dobrý. Was willst du, Junge? Hej, taky ne. Co právě ty děláš? A pak, no natírám, ne? Was machst du eigentlich gerade? Hast du was mit dem Augen? Jsi snad slepý, chlapče? Natírám kůru. No ne, taky. Aha. Ale proč? No to tam bylo fakt úplně jak houby, tak nevím, proč to tam bylo. Má s sebou brašu s nářadím, mimo jiné kladivo s majzlíkem, které by se ti mohlo hodit. A je, jenom to chci Jorge nějak odlákat pryč. Přesun se na hlavní ulici a promluv se s Pimpem o králi Artušovi, Melvince, ježiši, co? Hej! Co je? No to snad zrovna teď, ten se hovadina, padej, padej. No, já to nechci. Ani start, padej, no. No, nádhera, že ano, v skutku. Já už jsem docela první chvíli lekla, že mě to vykoplo. No, co jsem se ztratila. Melvin se dozví přivede král Artuš, vypil zázračný elixir a mohl tak vytáhnout meč uvězněn ve skále. Je. No tak evidentně teď nás čeká jenom samý kecán. Tak to vezmeme hopem. Prej, takže co kdybychom vám to vzali trochu hopem? Ale dobrý večer. Prej, vzal jsem si už prášky, já jsem po nich nechomátoha. Lies die neuesten News im Tallenkurier. Artus zieht Excalibur wieder aus dem Stab. Hey Alter, stör mich nicht. Jo, máš nějaké zprávy o Artušovi? Was gibt es denn Neues von Artus? Och, ten příběh chci zaprt. To vlastně nebude ono. Ich hab gehört, bist...
Ja. Přesun se ve své bráně a promusí o meči s kovářem. Sajmu ten zrcen, protože meč pro Artuše už si se má hotov, ale další meč si už u něj král neobjednává. Kauf den Teilenkurier und lies den aktuellen Leitartikel. Meč Excalibur, Excalibur wieder aus dem Stein. Meč Excalibur je opřen u kovadliny. Ještě si všimli čarodějného automatu, který je postaven před obchodem Faridy. No, vidím. Na, Junge, was willst du vom redlichen Simon? Pokud ho Melvin bude chtít použít, musí mít u sebe seznam přísad. Tady jsou pro zaříkávalu nezbytné na doháje. Všimni si té, že zde není strašce Bůh. Proces s Klausem tedy již musel začít. Co ten nový Excalibur? Na, was macht... Oj, genau. Ich muss da... No a to je zase před hranici, tady fakt to jsou pendlování v tuté části hrozný. Ohoho, co to, tady je nějaký vozík, to jsme nečekali, že jo. Zde spatříš kočovného obchodníka u svého vozu, se kterým si promluv. Je to skřítek Norgala, prodává všechno možné. Jeho specialitou jsou však zázračné elixíry. Melvin na něj dostane vzorek speciálního čistícího prostředku. Zatím vůbec mě nadpadá na co, ale to jsme zjistili. Willkommen bei Norgel. Ne. Asi, kdo jsi? Wer bist du? Sagte ich das nicht? Gestatten, Norgel, der beste fahrende Händler. Ještě to je dědour. Ty vypadáš dosti zeleně. Jsi snad mnou? Ne. Co tu prodáváš? Was verkaufst du hier? Nun, sowas kriegt man... Du hat... Und was kann... Alles. No, tak máme prostředek. Ale k čemu pa? Vejdi do radnice, kde probíhá Kalosův proces a on je právě vyslýchán radními. V chodbě sedí nervózně Wolf. Promusí s ním, co zde dělá a poté mu nabídne Samuelu láhev alkoholu. Wolf něco ostřejšího neodmítne. A navíc místo, aby si loknul jen jednou, rovnou celou láhev vypije. Opilý Wolf je poté předvolán, aby potvrdil Kalosovu vinu. Ten však místo toho radním sdělí, že si není jistý, zda Kalos rachelitu opravdu odpálil. Pouštěn Kal se proto pro nedostatek důkazů zbavím vyně a propušen na svobodu. No tak zbytek už nebudeme řešit a vrhneme se na to, ne? Tím, že to přečteme, se nám to samo neudělá. Im Namen des Volke, nächtliche Ruhe, verstu, erregende... No tak jedem. Waldo, přitom. Was machst du hier, Junge? Já jsem pak zjistil, že je to jedno anglické a druhé německy. Du děláš ty? Anders, ich muss im... Hey, du... Nein! Ha, Tomáš, jsi na posilněnou. Hier. Na. Hey, du solltest ein Schlückchen trinken. Jetzt hast du den Schnaps auf Ex gekippt. Ach, das bisschen Schnaps. Danke, ich mag die Panak. Na, weißt du, was passiert? Als nächsten Zeugen rufe ich auf Wolf, die Wache. Wolf, kommst du bitte in den Zeugenstand? Wolf, wer ist denn immer? Warum? Da wurde ich schon wandern. No, sei gut, die Bruder, der Idiot. Da geht doch hin. Zeuge, ja. Wie bitte? So, das heißt, ich schwöre. Also gut. Ich? Das kann... Also ich? Missverkala. Na, also. Při
Teď jsem se na ulici pod kopcem, dojde k suše zakladatelů a promu se s Jorogem nést tím blbem ne. Melvin mu věnuje vzorek čistidla. Jorog ho i hned vyzkoušel a sucha se měl se jako nová. Jorog se Melvina zeptá, kde ten zázrak sehnal. Poté okamžitě odběhne před hranici, aby od Norgela koupil toho čistidla více. Nyní můžeš bez obav prozkoumat brašnu s nářadím a Melvin se nyní nakladila majzin. Zase se tam takhle přesuneme, nemáme času na zbyt, tak ať se ještě zbytečně nezdržujeme, když to jde takhle. Ten bude zase nerůdnej. Je to úplně jasný. A aspoň, že už zmizel z té pitomní radnice. No? Halo, Jorok, was machst du hier? Co tu pro? Störe mich nicht beim Putzen! No, zase nerůdne jako vždycky. Ich hätte... No? Ach, lass sehen. Das ist ja nur eine... Teď to blejskne, ne úplně. Hey, das Zeug ist groß. Ne, zajímavý, že žádný rozdíl nevidím, ale... Ich nicht. Wieso? Ne, jak odběh, jako kdyby letěl na záchod. Ich nehme den Hammer und den Meißel mal mit. Mal schauen, wofür ich's gebrauchen kann. No, hamra majzl, takže máš tím pádem kladivkový majzl. No, přesně. Přesun se do lesa a použiju toto náčiní na velkou skálu u jezírka. Skála pukne a Melvin tak konečně získá nevybroušený jantar. Hurá. Takže jsme ten jantar potřebovali v minulé kapitole a získáme ho až vtutej. A i přesto, že běháme vlastně pořád dokola po stejných místech, tak se nám tam občas ubyli nový. No není to zase taková nuda. Das lass ich besser. Ticho. Langweil. Jaká nuda. Ty chytráku, kde je to jezdítko, já tady totiž vidím hleda houby. No, tady jsou skutečné houby. No tady! Už vidím. No, hledáme. Jako kof. Tak hledej. Zase nic. Už? Aspoň jsem to pochopila, tak jsem mohla zase bloumat. To je jako fakt poprvý první čas od té doby, co jsem začala... Hey, schlägt das Ding aus. Co jsem začala natáčet znovu Everlight. Tak to je to poprvé. My máme prostě to čas v pohodě. No, já to zapal znova. Takže nám to bude zase chodit asi celou minutu. To jsem si to teďko zavařila. Dělej. To mi se nadělal. No, bez dva. Hey, hier schlägt das Ding aus. Hier muss... Takže už nic bohužel neuděláme až od příště. Takže to by bylo tak všechno. Takže nazdar, uvidíme se příště.